Dnes vám uvařím čočkovou polívku netradičním způsobem. Je jednoduchá a rychlá. Budeme potřebovat čočku, brambory, cibuli, česnek a mrkev. Na jížku budeme potřebovat trocha mouky a zjemíme to smetanou. Takže s tím začneme. Vezmeme si čočku, kterou si nasypeme do hrnce, asi tak 250 gramů. Tak čočku si opláchneme a zalejeme trochu vody. Umyjeme, opláchneme. Zalejeme trochu vody a necháme ji tak 10 minut vařit. Mezitím, než nám se čočka uvaří nebo povaří, tak si nakrájeme všechno v ostatní do té čočky. Jdeme s bramborem. Brambory si nakrájeme na malé kostičky, úplně drobný. Úplně drobný. Vezmeme mrkev a tu nakrájíme na půl kolečka. Mrkva dává polívce dobrou chuť a je hodně zdravá. A miluju děti, takže je to taková barevná bude. Je to jenom sama čočka a brambor. Do tyhle polívky nedáváme žádné maso, žádnou klobásu, takže je můžu jíst třeba i vegetariáni. Takže se tam přidává smetana, to znamená, že vegani moc nemusí. Ale kdyby ji někdo chtěl, bez té smetany klidně může. Je dobrá i bez smetany. Tak vlastně vezme si ty pokrm. Tak, mrkev bychom měli. Teď si nakrájíme cibuli, kterou použijeme zvlášť na jížku. Dá se přidávat nakonec ty polívky před dovařením a ty polívce dodá zvláštní chuť. Na drobné kostičky, čím menší, tím méně bude vidět v ty polívce. Takže cibuli bychom měli. Teď si vezmeme k tomu ještě česnek, který jenom tak lehce. On tam může být i celý. Když někdo nemá rád česnek, nedělá mu dobře, vůbec tam nemusí být. My osmažíme ho spolu s cibulí. Když se osmaží česnek na pánvici, na oleji nebo takhle s cibulí, tak nedráždí žaludek a je lehko strávitelný. Můžeme ho hodit celý strouček do ty polívky, ale jak jsem říkala, když se osmahne, pak ho není tak cítit a nedráždí žaludek. Když to máme všechno připravené, podíváme se, co nám dělá čočka. Čočka se nám povařila 10 minut, teď si ji stáhneme a předsedíme. Vylejeme vodu. Je to z toho důvodu, když tu čočku takhle krátce povaříme a vylejeme tu vodu, nebude tolik nadýmat. Zalejeme ji vodou, kolik ty polívky asi chceme. Ještě přidáme.
asi je tam 4 litry vody. Teďka půjdeme a přidáme veškeré ty věci, co jsme nakrájeli, teda brambory a mrkev. Mrkev, brambory, zamícháme, dochutíme kořením. A to nové koření, 4-5, takhle, celý pepř černý, majoránku a vegetu, sůl. Kdo chce, může přidat bujon. Necháme to na plotné, můžeme přidat, ať se nám to začne vařit. Přikryjeme, bude to rychlejší. Mezitím, než se nám polívka začne vařit, uděláme si jížku. Na to budeme potřebovat volej, mouku a tu cibuli s česnekem. Takhle. Dáme si pánvici. Na pánvici si rozehřejeme olej. Na rozehřátý olej dáme cibuli s česnekem. Osmahneme. Hezky pořádně do zlatová. Odkryjeme tu polívku, protože nám hodně vaří. Stáhneme to. Stůj. Stáhneme ji malinko, protože nám vysmáhneme cibuli do zlatova. Nemoc černě, lehce. Tak už cibulku máme hezky do zlatova. Malinko ji stáhneme a přidáme mouku. Lehce poprášíme, zamícháme, ještě osmahneme. Když chceme tmavší tu polívku, osmahneme více, když chceme světlejší tu polívku, osmahneme málo. Tak nám to hezky zhustlo. Že na to dostáváme tu formu, jakou potřebujeme. A musíme pořád míchat, aby se nám ta cibule nepřipálila a nesčerněla. Už to začínáme takhle bublat. Cibule se obalila do ty mouky. A teďka to úplně stáhneme z plotny a zalejeme to studenou vodou. Vodu nešetríme a vezmeme metličku, rozmícháme a vlastně jsme udělali cibulovou jížku. Pořádně to rozmícháme. Používám polohrubou mouku, která se dobře rozmíchává a nedělají se hrudky. Do tyhle polívky asi tak nasypeme půlku. A máme to hotovo. Teď to promícháme a necháme to ještě 10 minut uvařit. Až když nemáme brambory měkký a mrkev taky. Jížku, když tam přidáme jížku, to stačí prevarit 10 minut. Po 10 minutách přidáme smetanu 12%, lehce. Polívku nám zjemní, dají barvičku, ochutnáme. A po případě dochutíme vegetou. Vegetou.
Zamícháme. Máme 2-3 minuty provarit a můžeme podávat. Vezmeme si k stolečku. Ještě bychom mohli tam přidat malinko ocet, aby byla kyselější. Zamícháme a podáváme. Servíruje se to s chlebem. Prosím, dobrou chuť. Čočku propláchneme a vaříme. Po 10 minutách scedíme a zalijeme studenou vodou. Brambory a mrkev nakrájíme na menší kousky, vložíme do hrnce k čočce a vaříme do změknutí. Na jemno nakrájenou cibuli osmahneme zdrhnutým česnekem do zlatova. Přidáme polohrubou mouku, promícháme, zalijeme studenou vodou a vymícháme jížku, kterou přidáme k polévce. 10 minut vaříme. Přidáme 12% smetanu, kterou 2 až 3 minuty zavaříme. Můžeme dochutit octem. Dobrou chuť!